Okay. Přítel! Házím granát! Držte se u sebe! Granát! Před! Jedu! Granát! Jsem pod útokem, hodila by se pomoc! Dopředu! Jedu! Stop! Okay. Nepřátelský kontakt! Nepřítel přímo před námi! Házím granát! Okay. Thank you.
OK. Oblast je čistá. Ani hnou! Zastavit! Stop! Stát! Ani hnou! OK. Posílá sem. Nepřítel!
Jedu. Rozptylte se! Pozor, nepřítel!